Tak ahoj háčkulinky, já vás tu zdravím na mém YouTube kanále a dneska si ukážeme, jak se háčkuje tenhle ten šátek, je to vzor mech. Háčkovala jsem, nejdřív vám řeknu teda, z jaký příze jsem ho zaháčkovala, je to teda Flowers Vivid číslo 508. V těch neonových barvách, tadyhle s tou modrou, to je číslo 509. Ten je úplně jednoduchý, takový sportovní, takže kdo nemá rád krajky, žádný zdobení, tak můžete uháčkovat jenom takhle, čistě bez ničeho. No a ten, co jsem háčkovala vlastně se čtyřlístkama, tak vám pod videem dám odkaz na jak se háčkou tyhle ty čtyřlístky a ukážeme se i tohleto jednoduché lemování. Udělala jsem, jak jste viděli na fotkách, udělala jsem ho vlastně na knoflík, to znamená, že se ještě háčkuje takovýhle poutko. Je to úplně jednoduchý, uděláte nějakých 20, záleží, jak máte velký knoflík. Jo, takže podle toho vlastně ty řetízkový oka a vracíte se zpátky s tím, že uděláte krátký sloupečky a už to jenom zapošijete, takže máte poutko úplně jednoduchý. No a to lemování, to vám ukážu, jak se háčkuje. Takže se můžeme do toho pustit. Tak jdeme na to. Tak začneme teda háčkovat vzor mech. A to tak, že si začneme na čtyřech očích řetízkových. Raz, dva, tři, čtyři. A spojíme jako kdyby jsme, no spojíme jakoby v kruh. Jo, takže posledním řetízkovým okem protáhneme pevný oko. Tak. Teď uděláme tři řetízkový oka. Do toho kroužku uděláme jeden krátký sloupeček. Jedno řetízkový oko. A zase do toho kroužku uděláme jeden krátký sloupeček. Tak. Teď budeme dělat jakoby cíp. A v tom cípu vždycky budou dvě řetízkový oka. Takže raz a dva. A zase do kroužku jeden krátký sloupeček. Jedno řetízkový oko a zase krátký sloupeček. A teď do toho kroužku uděláme dlouhý sloupek. Tak, já vám to jenom zopakuju, to, co jsme dělali vlastně do toho kroužku. Ten kroužek jsme dělali ze čtyř řetízkových ok, pak jsme udělali tři řetízkový oka, jeden krátký sloupeček, řetízkový oko, krátký sloupeček, dvě řetízkový oka, krátký sloupeček, řetízkový oko, krátký sloupeček a nakonec dlouhý sloupek. Tak,
teď uděláme 3 řetízkový oka. Raz, 2, 3. Práci otočíme. Tak. A teď je důležitý ten začátek, jo. Na to si vždycky dávejte pozor. Protože my už víme, že jsme tam dělali na té půlce 2 krátké sloupečky a tadyhle byl dlouhý sloupeček. A my teď uděláme krátký sloupeček mezi dlouhým a tím jedním krátkým. Jo? Takže si opravdu pozor dávejte, kam protáhnete ten háček. Jo? Takže opravdu pečlivě mezi dlouhým sloupkem a krátkým a uděláme krátký sloupeček. Jedno řetízkový oko. Tak a další krátký sloupeček bude mezi dva krátký sloupečky předešlý řady. Jo, takže tadyhle, jestli vidíte, je jeden. A tadyhle je... Tadyhle je druhý. Jo, takže my protáhneme přízi tadyhle mezi ně. Tak, krátký sloupeček. Teď řetízkový oko. A tam, kde jsme dělali 2 řetízkový oka, tak tam bude jeden krátký sloupeček, 2 řetízkový oka a zase krátký sloupeček do toho samého místa. Pokračujeme, že uděláme jedno řetízkový oko a zase máme tady 2 krátké sloupečky, jo, a jeden krátký sloupeček je tohleto a druhý krátký sloupeček je tadyhle ten. Takže my provlíkneme přízi nebo protáhneme ten háček mezi ty krátké sloupečky. Opravdu snažte se, abyste opravdu to protáhli mezi dvěma, netáhnout nějakou jinou niť. Opravdu začít ten začátek opravdu pečlivě. Tak a zase jedno řetízkový oko. A my uděláme krátký sloupeček. Tadyhle zase mezi krátkým sloupečkem a 3 řetízkový oka předešlý řady a to je ta náhrada dlouhého sloupku. Takže tam bude krátký sloupeček. Tak a teď uděláme dlouhý sloupeček zase do toho samého místa. Uděláme 3 řetízkový oka. Práci otočíme a mezi dlouhým sloupkem a krátkým sloupečkem zase uděláme krátký sloupek. Jo, takže se podívejte, kde je vlastně dlouhý sloupeček a kde je krátký sloupek. Takže tadyhle do té dírky uděláme hned krátký sloupeček. Opravdu na to nesmíte zapomenout, protože když tam neuděláte ten krátký sloupeček, tak to uvidíte, že vám ten šátek nepůjde rovně a bude mít tendenci se stáčet. Takže opravdu dávat pozor mezi tím dlouhým sloupkem a krátkým sloupečkem udělat ten krátký sloupeček. Tak, řetízkový oko a zase mezi krátkýma sloupečkama krátký sloupek. Zase řetízkový oko a zase mezi těma krátkýma sloupečkama. Tak, zase řetízkový oko a teď jsme v prostředku, v tom cípu, tam uděláme krátký sloupek
a zase dvě řetízkový oka a zase do toho samého místa krátký sloupek. Řetízkový oko mezi dvěma krátkýma sloupečkama, jedno řetízkový oko mezi dvěma krátkýma sloupečkama, protože my tam děláme, vlastně děláme to řetízkový oko, tak my vlastně jedeme vlastně pod to řetízkový oko, co jsme dělali mezi těma krátkýma sloupečkama. Tak, teď řetízkový oko a zase tady. Mezi náhradou a krátkým sloupečkem bude řetízkový oko. Do toho samého místa uděláme, tím končíme, jeden dlouhý sloupeček. Tak. A teď jenom vám chci říct, když byste si nebyli jistý, jestli se tam dávali nebo nedávali, měli byste mít vždycky na stejný, na každé straně vlastně stejný počet těch krátkých sloupečků. Takže tady máme raz, dva, tři, čtyři je v cípu a my od toho cípu zase počítáme. Raz, dva, tři, čtyři. Jo, měli byste mít tam stejný počet. Tak, teď zase tři řetízkový oka. Raz, dva, tři. Práci otočíme a mezi dlouhým a krátkým sloupečkem hned u toho kraje, opravdu na to nezapomínat, bude se vám to stáčet. Tam vždycky prostě protáhnout tu přízi a udělat krátký sloupeček. Tak a zase. A už by se vám to mělo rýsovat. A, jo, už by to mělo vidět, kam vlastně máte protáhnout ten háček. Vždycky mezi těma dvěma krátkýma sloupkama. Tam by bylo dobrý vždycky si to natrénovat. Asi, když si nejste jistý, hlavně ty začátečníci, tak si opravdu natrénovat, ještě nezačnete dělat teda ten šátek, tak si to natrénovat na nějakým malým kousku, abyste opravdu viděli, kde ten krátký sloupek je. Jo, ono to docela jako maté. No, sice se zdá, jakoby, že ten vzor je jednoduchý, ale opravdu záleží, abyste vlastně protáhli tu přízi tam, kam máte. Jo, a tadyhle zase pozor. Jo, ten krátký sloupeček má tady takový jako, jo, to musíte vidět, jako ty dva zobáčky, nebo ty dvě příze a tadyhle. Zase udělal krátký sloupeček a hned končíme dlouhým sloupkem. Tak. Jo, takže takhle vidíte krásně. Já vám ještě mám připravený tadyhle papír a tušku a chtěla bych vám to trošku jako nakreslit pro ty, co umí číst vlastně ze schématu. Takže, jak jsem říkala, čtyři řetízkový oka a tadyhle uděláme vlastně to pevný. Od toho pevného, já jsem to nakreslila takhle blbě, no dobře, tak to uděláme takhle. Tři řetízkový oka. Tady hned uděláme krátký sloupeček, řetízkový oko, krátký sloupeček, tady dvě řetízkový oka, krátký sloupeček, jedno řetízkový oko, krátký sloupeček. A tady hned do toho kroužku uděláme jeden dlouhej. Jo? Tady my jsme dělali tři
Třetiskový oka, to je náhrada za ten dlouhý sloupek, tak musí být, aby to bylo stejné i na druhé straně, tak tam bude dlouhý sloupeč. Tak. A tady odsaď zase. Tři třetiskový oka. A tady mezi krátkým a dlouhým se udělá krátký sloupeček, řetiskový oko. Tady, jak jsme dělali vlastně řetiskový oko, tak tam bude ten krátký sloupek, řetiskový oko. A tadyhle zase jeden krátký sloupeček, dvě řetiskový oka, jeden krátký sloupeček, řetiskový oko. A tady zase mezi krátký sloupečky, vlastně mezi nebo pod krátký sloupeček, tak udělat krátký sloupeček. Zase řetiskový oko a krátký sloupeček mezi těma třema řetiskovýma okama a krátkým sloupečkem. A tam hned udělat zase dlouhý sloupeček. Já už to blbě kreslím, protože už se mi to tam nevejde. Jo? A to už jsme si vysvětlili při tom háčkování. To je jenom, abyste pochopili prostě ten princip, že tady vždycky krátký sloupeček, dlouhý sloupeček nebo náhrada a abyste tím vlastně končili. Tak. Takže zase, jo, začínáme řadu, takže tři řetiskový oka, práci si otočíme. A jak jsem říkala, tadyhle mezi dlouhým sloupkem opravdu dávejte si na to pozor, protože některé háčkulinky měly tendenci prostě někde píchat někde jinde a pak se jim ten šátek právě stáčí. Jo. Takže opravdu tadyhle mezi tím dlouhým sloupkem a krátkým, udělat teda krátký sloupeček. A tady už vidíte, kam máte, až budete mít ten šátek už jakoby, nebo už budete mít kousek vlastně uháčkováno, tak už budete vědět, kam to dát, kam to protáhnout, tu přízi, kam to píchnout. Tak a jsme zase na konci a tady opravdu pozor, zase jo, je tady krátký sloupeček a mezi ty tři řetiskový oka udělat krátký sloupeček a hned do toho dlouhý sloupeček. To, co jsme dělali tadyhle na začátku, tak děláme tadyhle i na konci. Tak, zase tři řetiskový oka, práci otočíme a zase opravdu pozor vždycky, jo, koukněte, tady si to vždycky takhle jako roztáhněte. A už vidíte, že tadyhle vlastně byly ty tři řetiskový oka a tadyhle už je krátký sloupeček, tak my musíme píchnout hned tadyhle, ne na začátek. To jsou opravdu chyby u tohoto šátku. Pak jsou většinou zklamaný, že jim to nejde. A já se ani potom nedivím, protože člověk potom nemá chuť na nic, když se vám něco nevede, mrsknete to někam do rohu. Ale stejně vám to potom nedá, jo? A tadyhle na tom vrcholu zase, jo? Pod ty dvě řetiskový oka udělat zase krátký sloupeček, raz, dva, krátký sloupeček do toho samého místa.
A zase uděláme krátký sloupeček. Zase. Tak a tady zase pozor, kde máme krátký sloupek, jo, když tak si to takhle roztáhněte, jo, koukněte se, kde je krátký sloupeček a tadyhle, ne do té mezery, jak jsou ty tři řetiskový oka, tak tam udělá krátký sloupek a hned do toho samého místa dlouhý sloupeček. Tak, podívejte se. Vypadá to pěkně. No, pak už budete vědět, kam co. Proto jsem si vzala vlastně ten větší háček. Protože když byste měli menší a utahovali byste, tak se tam budete těžko dostávat, jo. Takže si myslím, že možná, že by bylo lepší si vzít, jo, vzít větší háček. Neřekla jsem vám hned na začátku, jakou přízi jsem vlastně použila. Použila jsem tuhletu Flowers Vivid. Tahleta barvička, to je číslo 508. Takže je tam 55% bavlny a 45% polyakrylu. No a jak jsem už říkala v tom mém blogu předešlým, tak tam je doporučený háček číslo 3. Ale já jsem vzala 3,5, kvůli tomu právě, že se tady snáš jako dostanete, budete, jo, udělají se vám vlastně ty větší dírky a snáš se tam dostanete. Jo, když budete mít menší ten háček a budete utahovat, tak se z toho zblázníte. Jo, takže radši asi o trošku větší háček, ale říkám, vyzkoušejte si to. Začátečníci, aby si to vyzkoušeli na nějakém kousku, nemusíte dělat takhle do cípu, ale můžete dělat jenom rovně a vyzkoušet si prostě mezi krátký sloupky a jedno řetiskový oko si vlastně udělat zase ten, abyste věděli, jak ten krátký sloupeček vlastně vypadá. Tak jo. Takže krásný háčkování vám. Tak, ještě vám chci ukázat, jak jsem háčkovala předtím ten šátek. Já už mám jeden vlastně takhle uháčkovaný. Jo, a dělá se vám ten kraj opravdu krásný. Je pružný. A ta spotřeba, nebo takhle, ono, ta příze si veme hodně. Takže na tenhle ten, z týhletý příze, nebo vlastně z tohohle toho klubička, já vám změřím teda polovinu toho šátku a polovina šátku cca, to jsem ho nenatahovala, těch 80 cm, jo, takže celkem je 160 na šířku,
No a na dílku do toho cípu. Je nějakých 66. Jo, takže takhle. Tak, teď si ukážeme, jak se háčkuje tenhle ten ozdobný kraj. A začíná se teda, já jsem teda ten šátek obháčkovala ještě jednou přízi vlastně celý dokola. Klasicky, jak se dělá ten mech, vzor mech. A tenhle ten vzoreček se háčkuje tak, že... nebo já jsem ho teda takhle háčkovala, takže 3 řetiskový oka. 3. Od těch 3 řetiskových ok já si takhle přidržím palec a uháčkuju si ještě 5 řetiskových ok. 2, 3, 4, 5. Spojím jedním pevným okem, takže se vrátím zpátky, protáhnu přízy a ještě jednou. Jedno řetiskový oko, tu pecičku jakoby otočím a do té pecičky udělám 8 krátkých sloupečků. Že raz, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Tak, 8 krátkých sloupečků. A tadyhle někde prostě protáhnu tím posledním řetiskovým, nebo do toho 3. řetiskového oka, protáhnu přízy a udělám pevný oko. Jo, spojím to. Teď 3 řetiskový oka, 1, 2, 3. A já to dělám tak, že tadyhle vynechám vlastně ten jeden jakoby ob jedno, já nevím, jak to říct. Tadyhle vlastně máte krátký sloupek, řetiskový oko, krátký sloupek, tak tadyhle do toho až druhýho, pod ten druhý krátký sloupeček protáhnu, udělám jenom takhle pevný oko. A máme hotovo. Já vám to ještě jednou zopakuju. Že 1, 2, 3 řetiskový oka. Si tadyhle podržím ten palec. A udělám 5 řetiskových ok. 1, 2, 3, 4, 5. Tam, kde jsem začínala, tak protáhnu, nebo ukončím, nebo spojím pevným okem. Jedno řetiskový oko. Pecičku otočím, protože se vracím jakoby zpátky. A do té pecičky, do toho kroužku, do té dírky, prostě uděláme teď krátké sloupečky a bude jich 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, a tadyhle si to jenom takhle povytáhnu, abych se tam někam dostala. No a tadyhle, nebo tadyhle udělat jedno pevný oko. Tři řetiskový oka. A tadyhle zase tenhle to vynechám a píchnu až tadyhle dál. A zase jedno pevný oko.
Je to opravdu jednoduchý. Tak, další věc, kterou vlastně na tom šátku budu připevňovat, nebo takhle, ještě ukážu v prostředku, jak jsem to dělala. Tam mi to vycházelo takhle hezky, že jsem udělala vlastně tu jednu pesičku jenom přímo do toho prostředka nebo do toho cípu, prostě jenom jeden takhle tu pecku. No, když by vám to nevycházelo, tak tady nevynechávat a udělat třeba tadyhle a pak zase tadyhle, aby vám to takhle hezky dělalo to lemování. Tak, další věc, kterou budu připevňovat, nebo co budu vlastně na tom šátku našívat, budou tyhle ty čtydlísky. Link na výrobu těch čtydlísků vám dám pod video, takže se můžete na ně podívat. Už jsem na ně dělala tutoriálek, takže si tam potom přiší takovýhle krásný čtydlísky. Je to výborná i krásná dekorace, jak na čepičky, na tašky, můžete opravdu na cokoliv. Takže mějte se krásně, háčkulinky, háčkování zdar a ahoj!